Jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. A už jsem v několikáté recenzi zmiňoval, že přísun premiáku nekončí a znovu to zopakuji, protože máme tady nový stroj, konkrétně M4 Sherman A2 Loza. Nebudu se tady zabývat, kdo to byl, kde to byl, co to byl. Pojďme se vrhnout rovnou na tenhle ten stroj. Jedná se tedy o šestkový střední prémiový tank, který, jak můžete vidět, vychází z M4 Shermana a v podstatě téměř v čemkoliv, na co si vzpomenete, se podobá těm různým Američanům jako Easy 8, Fury a tak dále. Až na jednu podstatnou věc, a to je pancíř, protože tenhle stroj téměř žádný nemá. No ale pojďme na to. Postupně pojďme se podívat, co tady máme a asi nejvíce nás bude zajímat dělo, takže je to ta typická 670, to znamená 128 peněz základní municí, 177 na goldu a alfička, protože jinak se to nazvat nedá, pouhých 115 bodů poškození. Jinak vidíte tady těch hrozivých 0,4 přesnost, ale není to žádná taková katastrofa, nemyslím si, že by prostě to dělo bylo takové ultra nepřesné, jak tady se může zdát. Čas zaměření 23 sekundy, nějakým způsobem také s tím asi počítáte. No, co tohle to dává dohromady? 18,2 ran za minutu znamená, že budete asi pálit dost často. A můžu rovnou prozradit, že ta rychlost palby, respektive průměrné poškození za minutu, je poměrně vysoké. V podstatě stejné, jako je u těch rychlopalek právě těch Američanů, kde je to poškození za minutu opravdu moc pěkné. Na druhou stranu, kdy využijete to poškození za minutu, to je samozřejmě otázka. No, co se týká ještě děla, tak je dobré připomenout, že máte amerických minus 10 stupňů sklopení děla, perfektní 25 stupňů pak je elevace. No a co tohle to všechno znamená? Znamená, že když máte nabiják jako já, když máte ventilaci, máte 100% posádku a bratry ve zbrani, nabíjete nějakých 2,72 setin sekundy. Takže to znamená, že vy za každých 2,72 setin sekundy dáte to poškození těch 110, 115, 120. Což samozřejmě není nic moc, ale když máte nepřítele, který na vás nekouká, tak si dokážete nějaké to poškození pro sebe uzmout. A to znamená výdělek, protože musíme s tímto strojem myslet hlavně na výdělek. Jedná se přece jenom o prémiový stroj, takže výdělek by vás měl zajímat. Je to šestka, takže ty už by měly vydělávat celkem solidně. Ale k tomu se dostaneme později. Tohle to by bylo dělo. Tak pancíř, řekněme si rovnou, tak 750 HPček, to není některak extrémní číslo, no ale rozhodně extrémní není ani údaj o pancíři 63 ze předu, 63 ze strany, respektive 38 ze strany na korbě. To jsou hodně bídné hodnoty a znamená to, že vás bude penetrovat prakticky každý. Což znamená, že musíte tenhle stroj hrát jako takového snajpera, anebo spíše takového podporovatele, využívat toho sklopení děla, ale pozor na to, když budete ho hrát na ten hulldown, že budete ukazovat jenom věž, i tak vás budou do té věže snadno penetrovat. Takže není to úplně asi to, co byste od, řekněme, kopie toho Američana čekali, kde aspoň ta věž vás minimálně proti těm šestkám trošičku podrží. Co mne osobně překvapilo, i když zase na druhou stranu, když nemáte ten pancíř, tak byste asi měli mít nějakou mobilitu, že? A to Loza M4 A2 podle mě má. Já jsem si vždycky vzpomněl na ty americké hrůzy právě Easy 8 a jak to bylo pomalé, utahané. To musím říct, že u tohle Sověta není. 51 km maximálka. To je moc, moc pěkné a nejlepší je, že ten stroj i tak jakoby jede. Ta akcelerace asi trošičku by mohla být lepší, ale tu rychlost naberete a možná se podíváme, jak jsem někoho i zramoval. Uvidíme. Rychlost otáčení korby, to je moc dobré, protože rozhodně na takhle jakoby tlustého tanka byste řekli, že se to bude hýbat pomalu a nedostatečně, ale opak je pravdou. Což mě potěšilo, takže takové ty ústupy až úprky, to bude hodně časté, hlavně pokud budete hrát v bitvách Tier 8, tak můžete s tímhle storem opravdu uprchnout z různých svízelných situací, ne že ne. Ona to vůbec nevypadá, ale ty přesuny on zvládá na můj vkus poměrně solidně. No a pak tady máme ještě také dohled, 370 metrů,
nebo základu, no tak to je taková typická hodnota pro všechna ta šestková metka a právě Loza M4A2 není výjimkou. Jinak taková důležitá informace, pokud si tenhle stroj zakoupíte, tak dostanete kapitána Lozu jaksi do výbavy, respektive samozřejmě, že celou posádku, ale kapitán Loza bude mít od začátku žárovku, tedy šestý smysl, takže od začátku budete s tímto strojem jezdit s tím, že víte, jestli jste spotnuti nebo ne, což je samozřejmě zásadní. Na druhou stranu, teď se nejsem jist, jestli Cromwell, Berlin a Rudy nebo někdo takový, zkrátka tyhle ty šestky, že jste tam dostávali tu posádku s tím nultým perkem, což byli bratři ve zbraně, nepletu se, je to tak, že? Když to tady prostě dostanete jenom u kapitána žárovku, jako zaplať pámu i za to, ale že by to byla taková hitparáda v porovnání s těmi ostatními stroji a s tou nabídkou, tak to se říci vůbec nedá. Jinak, na tenhle stroj namontujete vertikální stabilizátor, což já jsem udělal a rozhodně to tomu stroji prospěje. Kromě toho ještě nabiják, abych snížil dobu nabíjení a ventilaci, abych nejenom snížil dobu nabíjení, ale abych zlepšil vůbec chování toho tanku jako celku. Máme tady také spotřebáčky, klasika, opravárenská sada, lékárnička, automatický hasičák. Nestalo se mi za ty bitvy, co jsem měl, že bych s tím stonem hořel, ale neznamená to, že se to může třeba změnit a v dalších 5 bitvách bych třeba 3x zahořel, nevím. V každém případě takto, no a ještě takový dovětek k tomu, že místo automatického hasičáku, kdybyste si dali prémiové žrádelko, tak byste nabíjeli nějakých 2,5 sekundy, což už je hodně pěkné, ale ono i takhle je to solidní rychlopalka, která je schopná si nějaký ten damage nahantit. Ale na to potřebujete náboje. Kolik jich máte? 71. Zdá se to jako obří číslo? Je to podle vás obří číslo? No není to obří číslo. Uvidíte i v replay, který mám přichystán, že jakmile máte na koho střílet, tak ty náboje létají a samozřejmě, že dost často, hlavně v těch sedmičkách, osmičkách, prostě penetrovat se základní municí nebudete. Ale když to myslíte na výdělek, že to je pro vás to hlavní, tak samozřejmě bez těch goldů to chce, no a v tom případě opravdu to bude cingilingy. Když zase nabijete gold, tak fajn, možná i prostřelíte, ale leze to do peněz. 2800 kreditů, abyste dali v průměru za 115, no někomu se prohne peněženka. Jinak posádku jsem trošku naťuknul, takže kromě Lozy, který tam má od začátku šestý smysl, tak samozřejmě opravy, tak samozřejmě bratři ve zbrani, tak samozřejmě ty perky, skilly, které vám zlepšují dohled, prostorová představivost a tak dále a tak dále, protože já jsem se vlastně bez prémiového žrádelka dostal na nějakých 409 metrů dohledu, takže to už na tier 6 není vůbec za pohybu špatné. Jinak dá se to samozřejmě s tím prémiovým žrádelkem, tam je to pak nějakých 428 metrů dohled, což už je sakra docela dobré číslo na tier 6 střední tank. A co by to bylo za recenzi od superkravaťáka, kdyby chybělo porovnání? Původně jsem tam chtěl dát do srovnání kromě Furyho ještě T3485M, ale tenhle ten OP stroj, řekněme, necháme stranou, ať to úplně nekazíme ten dojem z toho Lozy. No, v každém případě poškození za minutu vidíte, že máte naprosto shodné s Furym, prostě máte stejné dělo. Rudy ztrácí, jenže Rudy má penetraci. Rudy má penetraci 144, a to je sakra, sakra znát. Prostě ty tanky, které s tím mají 128 mm penetrace se základní municí, dost často prostě dingáte, a to se tady bavíme o pětkách, šestkách, to si opravdu rvete vlasy, tak prostě s tím Rudym penetrujete. Takže to poškození za minutu reálně, které rozdáte, má podle mě prostě Rudy mnohem větší. No a pak chování dělá, já prostě říkám, Rudy je kvalita, jako ať se na mě nikdo nezlobí, prostě tyhle ty Shermanové, není to žádná slava. Na to, že to tak rychle fluše ty náboje, tak bych čekal, že to chování děla bude zkrátka lepší. No nic, pojďme dále. Rychlost střely 950 metrů za sekundu, Rudy, prostě to je velká propast oproti tomu Lozovi.
kde má pouhých 792 metrů za sekundu. Takže zase, co to znamená trefování nějakých pohybujících se cílů nebo na dálku, daleko komfortnější s tím rudým. Proto říkám, to poškození za minutu, jakoby je to krásné, alespoň takhle v tom porovnání, nebo v té garáži vidíte prostě to číslo ohromné, ale ve skutečnosti ve chvíli, kdy to můžete využít, tak to samozřejmě využívejte, ale do takových situací, kdy skutečně to poškození za minutu prostě prodáte se vším všudy, tak je strašně málo. Nebo není jich zdaleka tolik, aby to bylo rozhodující pro, řekněme to, že si tenhle stroj koupíte a třeba toho Rudio ne. Takže nad tím trošičku uvažujte, jinak potenciální damage, vidíte, že Rudy má o zhruba 2000 potenciál damage více, kolik může rozdat, přitom má o hodně méně nábojů. No, aim time, no, čas zaměření, vidíte, že Rudy je na tom lépe, přesnost je na tom prostě lépe. Jo, to je prostě o tom, o čem jsem hovořil, jak ta rychlost střely, nebo jak rychle ta střela letí, tak prostě celkově to chování dělá u Rudyho mi přišlo lepší. A ještě máte větší alfu, no tak samozřejmě za takové to vykouknutí hned můžou nepřátelé nakoupit za 180, když to zlouzou, no tak za 120 a jste rádi, že jste dali na damage. Jo? Takže to je pro mě prostě rozhodující a tam si myslím, že radši to hrát na tu vyšší alfu, než na to poškození za minutu. Dobrá, sklopení dělá minus 10 stupňů, tam s Furym samozřejmě loza vítězí, Rudy má pouze 7, no a zdvih dělá tam také o něco ztrácí právě Rudy. Ale řekl bych, že ne nějak tragicky. Cesta vpřed, nebo maximální rychlost 51 km za hodinu, Rudy vítězí 54 km za hodinu. Směrem vzad také Rudy rychlejší. No a pak tady máme ještě nějaké ty terény a tak dále, tomu se teď věnovat nebudeme. Pojďme na ten pancíř a vidíte, že Rudy na té věži je na tom o něco přece jenom lépe. Ten podvozek je u něj horší, ale u toho lozy je to tak jako průměr všechno a vlastně nic, takže jako úplně to nefunguje. Uvidíte možná sami i v replayi, že opravdu dostanete bez problémů do kožichu od kohokoliv. No a pak ještě HPčka, Rudych má o něco méně, ale vzhledem k tomu, jak se ten stroj chová a to dělo a tak dále, tak si myslím, že bohatě to ten Rudy nahradí právě tím chováním dělá tak dále, těch nějakých 30 HP, o kterých má méně. No a pak dohled, Rudy opět metrů dohledu prohrává, ale 365 metrů nebo 370, oboje není nějaká turbohit paráda, oboje se řadí mezi naprostou šeť na tom šestém týru mezi středními tanky. Tak jo, jdeme na to. Máme tady mapu step a nakonec jsem se rozhodl, není to úplně standardní, ale tedy alespoň co se týče mých recenzí, že sem dám jenom jeden replay, myslím si, že naprosto dostačuje, protože ten tank je naprosto nebo až tak podobný všem těm Američanům Easy 8 a nevím, Easy 2 a Fury, že prostě by bylo podle mě nadbytečné ukazovat vám, že prostě ta rychlopalka je v některých situacích fajn, ale ve většině situacích vás bude spíše frustrovat. Tady moje ambice třeba na tu 150 byla ho tracknout, víte, že jsem se snažil mířit na pásy, nebo v mém podání snažil. Ze strany, když se vám opravdu takhle, no teď už bylo vidět, jak se trošku natočil, tak už to neprobilo. Tak pojďme si ukázat jednu bitvu. Čistě šestková záležitost. Nechtěl jsem dávat vyloženě ten ideální matchmaking, kdy jste tam mezi třemi šestkami a zbytek jsou nižší týry. Tohle to je takový nějaký střed. Samozřejmě nějaká osmičková bitva, ale upřímně, co bych vám tam ukazoval. Tam prostě, když něco chcete trefit, tak to, abyste nabíjeli gold. Vidíte, že ta rychlost a vůbec jakoby ta síla toho motoru mě přišlo, že to bylo dostatečné, nebo je dostatečné, nebo potěšilo mě to, v té 150 jsem unikl opravdu jako z lopaty. A abych se k tomu teda vrátil, osmičky, to je docela takové mučeníčko. Tam jste úplně potrava pro všechny. Zaprvé, když někoho penetrujete, což se základní municí si můžete gratulovat a většinou se tak neděje, tak je problém v tom, že dáte prostě za 115 a to nikoho opravdu nebolí. Každý vám to pak plácne prostě za 300, 400,
dobře, řekněme za 300, 350 a vy s ním nic neuděláte, dá ještě jednu ránu a je po vás, jo, takže a to ještě za předpokladu, že penetrujete. Samozřejmě nikdo se vám také nebude nechávat někde jako vystavovat, jo, prostě, že by si nechal dát jednu ránu za 115, pak za 110, pak za 115 a pak teprve vystřelil. Každý vám ta plásne za 300, vy mu dáte za těch 110 a zase čekáte, on vyleze, vyměníte si damage, je po vás a můžete jít do garáže. Takže samozřejmě takhle to nehrát, to je jasné. Jinak já jsem se tady pak snažil tomu VKčku pomoci, ale ztratil hodně HPček, šel tam tak jako hodně jolo, ale tak co se dá prostě dělat, to je public. Ojko, naše úplně zaspalo, ten už to měl dávno celé projet, no. To je jedno. V každém případě tam byla trošičku vidět ta práce té rychlopalky, že nějaké to poškození vy si dokážete prostě vysolit. Nechtěl jsem střílet gold. Ještě bych chtěl se vrátit k té osmičkové bitvě. Tam skutečně to musíte hrát opatrně, což je normální, že jo. Každá šestka v osmičkách to musí hrát opatrně, ale velké ale, vy potřebujete zase si něco nastřílet, jo, a tam je problém s penetrací a když chcete vydělat, tak byste neměli goldit, ale zase s tou základní municí v těch osmičkách si nic neuděláte. Jo. Zase nejste tak ultra rychlí, jak by se mohlo zdát, není to tak, že byste úplně drandili po celé mapě, přece musíte si vybrat nějaký směr a z toho víceméně neuhnout. Tak teď tady na toho Jacksona, to nabíjení je opravdu luxusně rychlé, to je pravda, ale kolikrát se vám prostě stane, víte, tak si nechá dát dvě rány a hotovo. Tak tady to se trvalo, jenže já jsem nechtěl se nechat trefit od kohokoliv, natož od toho Nazhorna, takže jsem to raději zabalil. Je jasné, že tady tohle bude prohrát, takže jsem se snažil ještě tady něco s tím udělat. Mám nějaký spot toho Nazhorna, to je sice fajn, ale tam už z toho nic nebude. Mně je jasné, že tam nepřátelé jsou a ty nemají problém jakkoliv mě kamkoliv penetrovat. Možná nám to tady ukáže, ne, neukáže nám to teď nic. Byla aktualizace, takže všechno je zase rozhašené. No. 4.12, pojďme, Lozo. Jenže ten tank prostě nemá na to, aby potáhal ty bitvy sám. Od toho ani v těch šestkách on prostě není. Těch HPček máte průměrně, dáváte maličké rány. No, dáváte maličké rány, takže úplně si z vás na zadek každý nesedne a ten fear factor úplně chybí. Viděli jste, že ten Type 58 mě prostřelil jako nic a absolutně, prostě by to bylo ideál bez respektu. Myslím, že u těch některých Američanů tam přece jenom na tu věž můžete hrát, můžete něco odrazit. Tady s tím strojem jsem toho příliš neodrážel, tak tady ještě ta 59-16, já mu ještě jednou, a ještě Artina mě tady takhle prostě zkazila to, no ale dobrá, stejně bych už tam dál nic neudělal. Tak tady ještě závěrečná tabulka, celkem 2, 4, 6, nepřátel jsem tam nějak rozštípal trošičku. No, na co to stačilo? Stačilo to, co se týče poškození na první místo. Samozřejmě zbytek týmu zahrál dost katastrofálně, ale když necháte promluvat tu rychlopalku, tak proti těm šestkám se i bez toho goldu můžete skutečně obejít. A neříkám vždycky, třeba takové 150 proti vám to úplně nechcete, ale zkrátka máte tu rychlopalku, máte to poškození za minutu. Jak už jsem ale naznačil, jakmile jste v těch osmičkách, tak vaše uplatnění rapidně klesá, ono i v těch sedmičkách to není žádná sláva. A znovu říkám, premiák by měl být zábavný a měl by vydělávat. Což tenhle ten stroj, jakmile máte ty sedmičky a hlavně osmičky, tak ty výdělky, prostě pokud chcete něco nastřílet, tak už byste měli sáhnout po goldu a to je samozřejmě pak problém, co se ty výdělku týče. A ekonomický výsledek přes 32 000 kreditů vyděláno, kdyby ten tým to tak nezlamil, tak si myslím, že se mohlo pokračovat ve výdělku dále. Respektive samotná ta rychlost vám nezaručí vítězství a ten tank je docela jako obrovský, stejně jako všechny ty americké středňáky podobného typu a zase někde se schovat to také není úplně jednoduché s tímto strojem. Ještě bych chtěl doplnit, že vemte si, tohle to dělo promluvá takhle, nebo chová se ten tank takhle za předpokladu, že máte co máme a máte maximální vybavení, máte 100% posádku, bratrivé zbraně,
Máte tam ty skilly perky na dohled, přes 400 metrů, konkrétně 409 metrů dohled. Jo, takže kromě premiového žrádelka to mělo všechno. Takže vemte si, když budete mít nějakou 75% posádku, nebudete tam mít pořádně vybavení, no tak to bude asi docela horor hrát tenhle ten stroj. V každém případě otázka se nabízí, koupil bych si ten stroj, nekoupil. Samozřejmě pro sběratele je tahle otázka zbytečná. A osobně si myslím, že jsou tady prostě lepší šestkové premiáky, respektive ty střední danky, ať už je to Rudy, ať už je to OPT3485M, ať už je to třeba Cromwell B. Prostě to jsou stroje, které absolutně budou činit nad nějakým Lozu M4A2 Sherman. A poprávu, protože ty stroje jsou mnohem lepší, celkově prostě se s nimi dá zahrát lépe. A ještě vydělat, to je podstatné zdůraznit. To si myslím, že tenhle ten stroj prostě na ty výdělky nebude, a tak by měl být aspoň na tu zábavu, ale že by s tím byla nějaká extra zábava, také si nemyslím. Dobrá, pojďme to uzavřít. Já věřím, že tahle ta recenze vám něco dala, že jste se dozvěděli o tomto stroji. Sám za sebe z tohle tanku nejsem nějak odvařený, protože prostě osobně jsem tedy nic nečekal a vlastně nic jsem nedostal, tak bych to asi ohodnotil. Spíše tank pro sběratele, nemyslím si, že je absolutně důvod si ten stroj pořizovat, ale třeba ten důvod nějak sami si vyhodnotíte nebo sami najdete. V každém případě doufám, že recenze se vám zamlouvala a že pro vás hlavně byla užitečná, protože o tom jde především. Pokud ano, tak budu samozřejmě rád, když video oceníte lajkem, případně budete sdílet tuto recenzi. Stejně tak vás ještě chci pozvat na svůj Facebook, odkaz v popisku tohoto videa. No a pak také odběr kanálu, pokud nemáte, tak určitě budu rád, když se přidáte do kravaťácké grupy. V každém případě už je to úplně všechno a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů nebo návodu z vodka. Mějte se.